Ahoj, milí knižní nadšenci. Já vás vítám u poslední letošní epizody podcastu Zazí v metru. A protože je to právě poslední epizoda, tak jsem si pro vás dneska připravila takovej souhrn mýho čtenářského roku a vypíchnu vám tady několik skvělých knih a audioknih, které se mi letos líbily a na který se nedostalo v předchozích kapitolách. Takže to není teda výběr toho úplně nejlepšího, protože ty topky, co jsem letos četla, tak ty už jsem vám samozřejmě naservírovala v průběhu roku. Ale myslím, že ty dnešní tituly, o kterých budu mluvit, taky stojí za zmínku. A já bych vám je moc ráda doporučila, třeba vám udělají radost tak jako mě. Ve chvíli, kdy tohle natáčím, zbývají do konce roku ještě asi 4 dny, takže je možný, že se ty čísla ještě malinko změněj, ale určitě ne nějak dramaticky. Takže moje aktuální uzávěrka čtenářského roku vypadá tak, že jsem přečetla 62 papírových knih a poslechla jsem si 49 audioknih, což dělá celkem 111 titulů a tím jsem o 10 překonala loňský rok, kdy jsem jich měla jenom 101. Ne, že bych se teda o to nějak snažila, žádný závod to není samozřejmě, ale tak mám radost, že jsem četla o trošku víc, než v loni to zas nežene. Během letoška se mi teda dostalo do ruky i pár knih, kterými přišly po literární stránce nic moc, ale jenom jedna teda byla tak hrozná, že jsem ji odložila. A to já jsem chronický dočítač. Já dočtu všechno, i to, co mě nebaví, protože co kdyby se z toho na konci vylouplo něco zajímavého, že jo? No a o dvou knížkách jsem napsala na Instagram tak negativní komentář, spíš nespokojený komentář, že jsem se o tom potom pohádala se svojí nejlepší knižní kamarádkou. Naopak o 12 nejlepších audioknihách jsem během letošního roku natočila samostatný podcast a těch tištěných, co měli vlastní epizodu, bylo dokonce 14. Tak. Tím máme za sebou rekapitulaci a teď se posuneme dál. Já bych vám dneska chtěla, tak nějak v rychlosti, snad se mi to povede, doporučit 5 papírových knih a 5 audioknih. Začnu těma klasickýma tištěnýma knížkama a když se tak dívám na seznam, který jsem si vypsala, tak bych řekla, že všechny tyhle knížky spojuje nějaký náročný téma. Až na jednu, která mezi nima tak trošku vyčnívá, ale tu si nechám až nakonec. Začnu nejnovější knížkou z toho svého dnešního výběru. Ta vyšla letos v srpnu u Hostu a je to literární debut Jakuba Stanjury s názvem Srpny. Tahle celkem krátká novela byla jednoznačně nejlepší knížkou nejen mýho srpna, já jsem to četla zrovna v srpnu, ale celého léta. Autor tady pracuje především s motivem psychické manipulace a hlavní hrdinka Daniela má tu smůlu, že se s manipulací, co by oběť, potýká vlastně celý svůj život, řekněme. V primární rodině ze strany matky, která neustále zpochybňuje Danielin názor a pohled na věc, a v sekundární rodině pak ze strany svého přítele, který ale na vnějšího pozorovatele působí dojmem naprosto dokonalýho muže. Ona tahle ta psychická manipulace je vlastně velmi nenápadná. V podstatě se to dá vnímat, jakože vůbec o nic nejde a že ta oběť jenom přehání a přitom se jí vlastně vůbec nic neděje. Něco jako, když nemáš modřiny, tak o jakým týrání to tady sakra mluvíme. A já musím říct, že Stanjura tu ale nehraje úplně čistou hru. On si se čtenářem velmi šikovně pohrává. A hraje to tak trochu na obě strany. A já už jsem ke konci nevěděla, jestli je obětí manipulace Daniela, anebo jestli jsem to já. Tak dobře je to napsaný, že jsem absolutně netušila, jaký mám k těm popisovaným událostem zaujmout stanovisko. Opravdu, já sama jsem se cítila tím autorem zmanipulovaná, což mě teda ohromilo a hodnotím to jako opravdu mistrně napsaný text. Na literární debut je to teda geniální a já si rozhodně pohlídám další autorovy knížky, až mu něco vyjde, protože myslím, že v něm je obrovský potenciál. Další silnou knížkou, kterou vám chci doporučit, je Mezi dvěma Kimy od koreanistky Niny Špitálníkový. Já teda Ninu upřímně obdivuju, že našla tu odvahu vydat se opakovaně na studijní pobyt do jedné z nejnesvobodnějších zemí na světě, do Severní Koreje. A její znalosti severokorejských realií získaný zevnitř očima zúčastněného pozorovatele považuji za nesmírně cenný. Já jsem opravdu ráda, že se o ně podělila s veřejností už ve 3 svých knihách.
Tahle je z těch tří nejstarší, vyšla v roce 2017 v nakladatelství Lidové noviny a je to text na pomezí memoáru, cestopisu a politologický publikace. Na základě svých vlastních zkušeností Tunina popisuje společenský uspořádání, politický systém a historie KLDR, ale i běžné stránky života, jako jsou jídlo, bydlení, vzdělání, kultura nebo cestování v téhletý paranoidní říši velkých kimů, kde životní rytmus obyčejného člověka určuje výhradně politická propaganda. Po obsahové stránce je to teda mimořádně hodnotná knížka, navíc dobře a srozumitelně zpracovaná. Jsou to takový pěkný fakta v úhledný kostce, řekla bych. A na YouTube si k tomu potom můžete dohledat souvislosti, jako třeba záběry z obludně monumentální severokorejský spartakiády zvaný Arirang, nebo třeba vystoupení populární kapely Morabong. Schválně si to najděte a puste si ten jejich song s titulkama, ty texty stojí za to. Mým třetím doporučením je zatím poslední román od německého spisovatele Bernarda Schlinka s názvem Vnučka. A to je takový zajímavý, i když musím říct, že místy poněkud naivní a snadno předvídatelný příběh o střetu dvou rozdílných světů. A aby byl ten střet opravdu hodně zřetelný, tak jsou všechny postavy takový poněkud šablonovitý, řekla bych, a natolik vzájemně odlišný, že už to snad víc ani nejde. Vzdělaný knihkupec Kašpar na jedné straně se snaží takovou nenásilnou formou vymanit svoji nově nalezenou vnučku Sigrun z osidel ultrapravicových dogmat, ve kterých vyrůstala celý život, a to prostřednictvím hry na klavír a četby. A Schlink tu možná až příliš okatě staví proti sobě takový heslovitě zjednodušený politický názory obou hlavních postav, který prostě ne a ne se nějak vzájemně skloubit. Vzdělaný liberál a trochu zabedněný neonacista, což může působit prostě trošku jako klišé. A já to prostě vnímám tak, že z neonacisty neuděláš liberálního člověka tím, že mu párkrát pustíš Chopina. Což je tak trošku jasný už od začátku. Na druhou stranu ale tenhle román nabízí spoustu zajímavých témat k zamyšlení a do vzdělání, řekněme. Protože autor tu pracuje s německýma realiema a s německou psychologií a mentalitou, kterou i desítky let po pádu berlínský zdi rozděluje právě tahle ta hranice mezi východem a západem. Vůbec ten motiv berlínský zdi mě tady dost zaujal a já jsem zjistila, že moje vědomosti o ní se vejdou tak nějak do dvou, tří vět, nebo nevím. Takže jsem si k tomu ještě spoustu informací s chutí dohledávala. No a díky tomu, jak děda Kašpar seznamuje vnučku s vážnou hudbou, tak tenhle ten příběh je taky mimořádně sympatickým průvodcem známýma melodiema, který zaručeně poznáte, když si je k četbě pustíte. Já tohle to mám hrozně ráda. Jak se v knize mluví o nějaký konkrétní hudbě, tak si ji hned pustím a mám z toho čtení pak úplně jiný prožitek, mnohem lepší. Skválně to taky někdy zkuste. Vnučka je na tohle to perfektní volba. A nebo třeba taky Murakami, ten si ve svých textech taky strašně rád hraje s hudbou a to se mi hrozně líbí. Do toho nejlepšího, co jsem letos přečetla, taky určitě patří Život na míru od polského novináře Marka Rabie, což je publikace z edice Prokletí reportéři od nakladatelství Absint a pojednává o problematice oděvního průmyslu v Bangladéši. Popisuje tady na jednu stranu samozřejmě obrovskou bídu oděvních dělníků, kteří pracují třeba 10 až 15 hodin denně v naprosto nevyhovujících podmínkách s mnoha hodinama neplacených přesčasů a přitom si vydělají sotva na jedno jídlo denně. A z těch výrobků, který šijou, si nemůžou koupit ani jeden za rok. A na druhou stranu tady autor poměrně střízlivým pohledem poukazuje na úskalí činnosti těch západních lidskoprávních organizací, které bojují za zlepšení pracovních podmínek. A přitom těm dělníkům vlastně dost často udělají spíš psí službu. Například z pohledu západního člověka je dětská práce naprosto nepředstavitelná a je absolutně správný ji potírat. Jenže pro bangladešského sirotka je mnohdy těch pár drobných, který se vydělá posluhou někde v továrně, otázkou života a smrti. Takže tohle je opravdu rozsáhlej problém, který v té zemi vyžaduje skutečně velkou a celospolečenskou změnu. A podle mě teda hlavně a především čas, protože takovýhle sociální problémy v tomhle rozsahu se prostě nezmění lusknutím prstu.
A i když tohle to není dlouhá kniha, tak si myslím, že tuhle tu problematiku zpracovává dobře pro nezasvěceného člověka srozumitelně a především nestranně. Jsem fakt ráda, že jsem si to přečetla, i když teda taky se musím přiznat, že se teď jakožto konzument těch asijských textilních výrobků cítím trochu zahnaná do kouta, jo? Protože já jsem asi do téhle knížky šla s tím, že si v ní najdu nějaké odpovědi na to, jak bych se jakožto zákazník textilního průmyslu měla chovat, abych aspoň nějakým způsobem napomohla ke zlepšení té situace. Ale vlastně místo toho, abych našla odpovědi, tak jsem teď ještě víc zmatená, protože jsem zjistila, jak strašně komplexní problematika to je. A že to vlastně nevyřeším tím, že si přestanu kupovat trička v H&M-ku. No. Kdybyste náhodou měli ještě nějaké doporučení na další knížky k tomuhletu tématu, tak budu strašně ráda za vaše doporučení. Já jsem sice v úvodu řekla, že vám chci dát 5 tipů na knížky, ale protože dneska ráno jsem dočetla další skvělou knihu, kterou vám chci doporučit, tak těch tipů budete mít hold dneska 6. No. Já jsem totiž ráno dočetla Skoncovat s Edim B. od Eduarda Luise. Tuhle tu knížku jsem dostala pod stromeček. Není to teda žádná novinka, vydala ji Paseka už v roce 2017 a je poměrně krátká, dá se úplně v pohodě přečíst za 2 dny. A pokud jste o ní neslyšeli, tak to je autobiografické vyprávění o tom, jak Eddie vyrůstal na venkově v severní Francii, co by gay. Ono to na něm bylo od malička vidět, že je gay, a vlastně ještě mnohem dřív, než si to vůbec mohl on sám uvědomit a nějakým způsobem si to sám zpracovat, tak ho jeho okolí zaškatulkovalo do škatulky buzna. A samozřejmě víme, jak umějí být děti zlí. On se stal díky tyhle tý svý odlišnosti cílem docela systematický šikany. A bohužel teda nejen ze strany dětí, ale svým způsobem i od dospělých. A pro mě byl tenhle ten text dost šokujícím nahlídnutím do totální sociální periferie. A nejen sociální, ale i do totální intelektuální periferie. Až žumpy, řekla bych. A já jsem opravdu v šoku, že tímhle způsobem své právní dospělí lidi, kteří mají volební právo, přistupují v dnešní době k výchově svých dětí a ke světu vůbec. Já jsem měla pocit, že jsme se ocitli někde v 19. století, protože všudy přítomný alkohol, veškerý volný čas vyplňovala televize nebo násilí. Výchova dětí se tu odbývala stylem hlavně buď sticha a čum v klidu na telku. Takže za mě opravdu hrůza. Eduard Luise napsal ještě další 2 knížky, Kdo zabil mého otce a Jak se stát jiným. Já jsem teda žádnou z nich nečetla a z recenzí vím, že to má být tak nějak pořád stejný téma, takže nevím, jestli se k tomu ještě někdy dostanu. Třeba jo, ale Skoncovat s Edim B. mi prozatím tak nějak stačilo. A takhle ke konci roku to byl teda skutečný cloumák. Fakt to mnou otřáslo a zažila jsem poměrně silný kulturní šok. A je mi teda skutečně upřímně líto všech lidí, co z různých důvodů zažívají podobné ústrky a šikanu v době svého dětství a dospívání. No, ale abych nekončila úplně pesimisticky, tak tady teď mám pro vás jeden mimořádně originální kousek pro rozveselení. A tím je román Vraždi všímavě od německého spisovatele Karstna Düsse, který vyšel vloni v Hostu. A já bych ho popsala jako takovou asi parodii na mafiánskou krimi nebo něco takového. Je to plný ironie a černého humoru, který ale vůbec není blbej a mě to strašně bavilo. Navíc je ten příběh říznutý teorií mindfulness, neboli všímavosti, ze který se teda taky dělá trochu srandu, ale která z toho zároveň vyjde v překvapivě dobrým světle i takovému člověku, jako jsem já, který ho na nějaký ezověci úplně dvakrát neužije. Vypravěčem a zároveň hlavní postavou je přepracovaný německý právník, který díky mindfulness přístupu tak nějak omylem, ale přitom velmi luxusně vyběhne s obávaným gengem balkánských mafiánů. Já teda musím říct, že se mě do téhletý knížky moc nechtělo, já jsem se trochu bála, že to bude pitomý, ale po pár kapitolách mě to tak vtáhlo a bavilo, že jsem se místy smála nahlas. Ono je to teda celý úplně trhlý a některé situace jsou totálně vyhnaný ad absurdum, ale když to vezmete s nadsázkou, tak jako zábavná oddechovka to funguje skvěle. V parodiích je obzvlášť důležitý, aby vám zrovna autorův smysl pro humor sednul, což teda u mě klaplo perfektně. A zdá se, že já jsem v Karstnu Düssovi našla takového svého názorového soulmate.
No a kdyby vás to opravdu moc bavilo, tak má tenhle ten román pokračování. Jmenuje se Mé vnitřní dítě chce vraždit všímavě. Ale já jsem teda slyšela z více míst, že je to jenom takový slabý odvar prvního dílu, jak už to tak často bývá, že jo. Takže já se na druhý díl nechystám. Ale oba díly mají svoji audioverzi a čte je Petr Čtvrtníček, což teda vůbec nezní jako špatná kombinace. Teď se podíváme na audioknihy a já rovnou začnu klasikou. Já mám strašně ráda Jaroslava Havlíčka, zatím se mi od něj líbilo úplně všechno. A výjimkou není ani román Heli Madoe, který vyšel letos jako audiokniha v nakladatelství Kanopa. Je to velmi křehký a poetický příběh o dospívání a o jinožském vnímání ženy. A odehrává se na počátku 20. století, vypráví o 14-letým Emilovi, jehož životní cesta se zhruba na nějaký 2 roky docela významně protne s rodinou venkovského doktora Hanzelína. Doktor má 5 dcer, Helenu, Lídu, Marii, Doru a Emu. A počáteční písmena těch jejich jmen vlastně dali celému románu ten jeho zvláštní název. No a častý a pravidelný kontakt s těmahle dívkama a ženama je pro dospívajícího Emila natolik zásadní a formující, že je vlastně hlavním motivem příběhu. Havlíček je skvělý vypravěč a vynikající psycholog postav a já mám taky strašně ráda jeho kouzelný jazyk. Takováhle literatura, to je teda opravdu velký zážitek, věřte mi. A jestli znáte Havlíčka jenom z filmů, jako třeba Petrolejové lampy s Ivou Janžurovou a Petrem Čepkem nebo Heli Madoe, tak mi věřte, že teda o moc přicházíte. Oni ty filmy jsou sice skvělý, ale ani zdaleka nemůžou obsáhnout veškerou nádheru jazyka a ohromné myšlenky, které najdete v knižních předlohách. No a kdyby se vám Havlíček opravdu líbil, tak já vám doporučím ještě Netrpělivost srdce od Stefana Zweiga, protože to je román, který mi svojí atmosférou nejednou připomněl Havlíčkův román Neviditelný. A já si myslím, že Zweig je podobně dobrý psycholog postav jako Havlíček. Já jsem teda Netrpělivost srdce taky poslouchala v audiu v podání Raduze Máchy a bylo to teda překvapivě skvělý. Další vynikající audioknihou je historický román Smrt na kůru od Dalibora Váchy, který pojednává o přípravě atentátu na Heydricha. A my tady sledujeme sled událostí krok za krokem od momentu provedení výsadku až po závěrečné události v kostele v Reslově ulici. Autor tady zvolil výrazně zúženou perspektivu. My to dění sledujeme přímo očima výsadkářů z výsadků Out Distance a Anthropoid. A i když je to vyprávěný ve třetí osobě, tak my vlastně vidíme přímo do hlavy Adolfa Opálky i těch ostatních vojáků během akce. A to vytváří mimořádně autentickou atmosféru a díky tomu je to vlastně hrozně napínavý, přestože samozřejmě víme, jak to dopadne. Já jsem se teda v průběhu poslechu dohledávala spoustu informací ještě na internetu a vlastně mě ten příběh tak pohltil, že ve finále jsem byla hrozně dojatá a to teda nejen hrdinstvím vojáků, který sotva překročili 20, ale především odvahou všech obyčejných civilistů, který byli zapojení do odboje. Opravdu musím říct všechna čest obyčejným lidem, kteří byli v odboji. Já myslím, že není od věci si čas od času připomenout, že nejsme jenom ten národ zbabělců a švejků, jak o sobě s velkou oblibou říkáme. No a i po doposlechnutí ve mně tenhle ten příběh ještě strašně dlouho rezonoval, takže já jsem se byla podívat na kostel v Reslovce a postupně jsem si zkoukla všechny filmy, které jsou k tomuhle tématu dostupné, jako třeba Anthropoid, Smrti hlav nebo Protektor a Lidice. Další naprosto mimořádnou audioknížkou jsou Roky od francouzské spisovatelky Annie Ernaux. A jsou to její memoáry, ve kterých ona zachytila dobu mezi lety 1940 a 2006. A je to teda skvělý dílo s mimořádně originálním konceptem. Není to totiž klasicky lineární vyprávění, ale je zpracovaný velmi zajímavou uměleckou formou. Nutno teda dodat, že tady mluvíme o knize, za kterou autorka dostala v roce 2022 Nobelovu cenu. A já myslím, že zaslouženě. Běh času v tom textu vyjadřujou takový občasný zastaveníčka nad fotkou nebo nad nějakou filmovou sekvencí pořízenou v průběhu let. A z těch jednotlivých záběrů se autorka snaží nejenom vyčíst fyzické proměny hlavní hrdinky v čase,
ale především rekonstruovat vzpomínky, tehdejší myšlenky a vnitřní svět té holčičky, slečny nebo ženy, která je na těch snímcích. Hrozně důležitou roli tu hraje vývoj světové politické situace a proměny společenských konvencí a životního stylu. A na tom dlouhém úseku 660 let už jsou tyhle ty proměny skutečně znát. A dohromady to dává velmi krásný a celistvý obraz života téhletý šarmantní francouzské intelektuálky. Zazní tu i témata jako feminismus, potraty a je strašně zajímavý sledovat, jak se přístup společnosti k nim na tom dlouhém úseku 660 let měnil. Občas mi teda trošku chyběl politicko-kulturní základ, protože velkou roli, jak už jsem řekla, tu hrajou ty novodobí dějiny Francie. A v tom já teda dost pokulhávám. Neznám detaily války v Alžíru, ani průběh května 68 v Paříži, ani politický profily jednotlivých francouzských prezidentů, o kterých je v tom textu řeč. Takže já jsem si musela hodně informací dohledávat. Kdybych to měla přirovnat k něčemu v českém prostředí, tak je to jako kdyby český autor ve svých memoárech zmínil srpen 68, nebo prostě listopad a víc to nerozváděl, protože předpokládá, že čtenář samozřejmě ví, jaký společenský kontext se v českých dějinách skrývá pod pojmem listopad. Takže když se řekne květen 68 v Paříži, no tak já prostě nevím a musím googlit a takových momentů je tam strašně moc. Takže z tohohle důvodu je nutný označit roky za náročnější text, který klade vyšší nároky jak na soustředění, tak ale i na čtenářovy vědomosti. Ale když se mi na tohleto podařilo naladit, zvykla jsem si na tuhletu frekvenci, tak mě to vyprávění strhlo a strašně mě to bavilo. S tou hrdinkou jsem se stotožnila, zamilovala jsem si ji a hrozně ji obdivuju. A mimořádně dobrým tahem je potom volba interpretky, protože Eliška Balcerová vdechla tomu textu život opravdu autentickým projevem a já si myslím, že v audiu je tahle ta knížka čtenářsky mnohem přístupnější, než kdybyste si ji přečetli. Pak tady mám jednu strašně milou záležitost a to je audiokniha Nadělení od herce Daniela Krejčíka, kterou si v audioverzi načetl on sám. Já teda musím předeslat, že vůbec nevyhledávám knihy od herců o hercích, vůbec nečtu jejich autobiografie ani biografie, protože mě to zkrátka vůbec nezajímá. No a Nadělení by mě teda dozajista taky minulo nebejt souhry několika příznivých okolností. Za prvé, Dan Krejčík naprosto fenomenálně načetl moji milovanou knížku Počkej na moře od Veroniky Opatřilový a já se tady dočista zamilovala do jeho hereckého projevu. Za druhé, jsem ho osobně potkala na křtu audioknihy Počkej na moře a zjistila jsem, že je strašně sympatický. No a za třetí, tu jeho knihu každý tak strašně chválí, že to jako skutečně vzbudilo moji zvědavost a rozhodla jsem se to teda taky vyzkoušet, když už je to takový sympaťák. A jak jinak než v audiu, že jo, když už má Dan tak strašně krásný hlas. Dan v knize Nadělení shrnul několik posledních let svého života a udělal to s obrovskou dávkou upřímnosti a s laskavým humorem. Popisuje, jak se jeho soukromý i profesní život proměňoval od doby, kdy s partnerem koupili ruinu zámku Osečany, který se postupně snaží opravit a vdechnout mu nový život. Je to laskavý příběh úplně obyčejného kluka, který nesedí na zámku v nějaký zlatý komnatě, jak si mnozí škarohlídi myslej. Spíš celým tím Nadělením tak nějak klopítá, občas má strašnou chuť s tím praštit, ale je ochotný nějaký to nepohodlí snášet kvůli svýmu partnerovi, který je v té zámecké ruině šťastný. No a já se prostě k té všeobecné chvále nemůžu nepřidat. Celá tahle ta knížka je strašně milá a v audioverzi je strašně příjemná na poslech. Navíc stylisticky je ten text překvapivě velmi zdařilej. Místy jsem se smála nahlas, místy jsem byla dojatá, ale hlavně teda ty dva hluboce obdivuju za to, do jakého projektu se pustili a že to dávají. A navíc zmínky o Danových hereckých rolích, které tady v tom příběhu padly, mě zaujaly natolik, že jsem hnedka nakoupila nějaký lístky do divadla. Na dánskou dívku jdu v lednu a Kdo zabil mého otce, to už jsem viděla a bylo to teda skvělý. Dan tam hraje hlavní roli a je výborný. A Osečanský divadelní léto, to jsem teda sice letos prošvihla, no ale co, snad to vyjde za rok.
Na závěr jsem si tady pro vás schovala tu nejoriginálnější audioknihu, kterou jsem letos poslouchala, a tou je Návod k použití železnice od Jaroslava Rudiše. Ten název mě osobně teda vůbec nezní atraktivně, já jsem vůbec neměla v úmyslu se touhletou knihou jakkoliv zabývat. Nicméně pak jsem celkem náhodou na Světě knihy v Plzni slyšela autora, jak o téhletý novince velmi zaniceně mluvil. A já jsem si říkala, ježiš, to je super, já bych si to strašně ráda poslechla, kdyby to bylo v audioverzi a kdyby to četl přímo Jaroslav Rudiš. No a co myslíte, já jsem pár dnů na to zjistila, že audioverze skutečně existuje a že ji skutečně čte sám autor, no tak bylo rozhodnuto, to jsem si prostě musela poslechnout. Já mám texty Jaroslava Rudiše ráda a z železnicí ho teda mám tak trochu spojenýho až od Vinterbergovy Poslední cesty. Ale teprve tady, v téhletý knížce, jsem zjistila, jak skutečně ohromnou a celoživotní vášní pro něj ta železnice je. Já mám ve své hlavě vlaky spojený spíš se Špínou, se Spožděním, s bezdomovcema na nádraží a se záchodama, na který se za žádných okolností nechodí. Takže vlakem nejezdím ráda a když můžu, tak se tomu velmi ráda vyhnu. Ale tahle kniha, přátelé, to je teda železniční poezie, která ve mně vyvolala naprosto neodolatelnou chuť zajet si vlakem aspoň do Brna. Já jsem teda googlila i jízdenky do Hamburku, ale to už je moc dlouhý, moc drahý a znáte to. Takže já pojedu v lednu aspoň na výlet vlakem do Brna, vezmu si sebou Jaroslava Rudiše a budu si ve vlaku číst. Návod použití železnice je takovým krásným vyznáním lásky k železnici, vlakům, evropským nádražím a historii, která se v nich odráží. A je to jakýsi soubor úvah a vyprávění o cestování, který samo o sobě je cílem. A tahle ta knížka vám otevře úplně novej a naprosto nevídaný svět železničních lidí, který je vlastně světem určitý posedlosti, která teda mimochodem má velmi mnoho společného s posedlostí knihomolů. Takže já myslím, že tenhle ten svět vám bude mimořádně sympatický. Úplně na závěr bych vám ještě ráda připomněla, že někdy začátkem ledna jsem za nejlepší knihu letošního roku označila román Počkej na moře od Veroniky Opatřilový, což bylo na leden poměrně odvážné tvrzení. A možná by vás zajímalo, jak to dopadlo, jestli si Počkej na moře pozici obhájilo. A já musím říct, že jo, skutečně mě v letošním roce žádná knížka tak strašně neokouzlila jako tahleta. A já to prostě už v tom lednu cítila, že to tak bude, proto jsem se to odvážila říct. Takže titul Nejlepší kniha roku 2023 u mě získává Počkej na moře, a to nejen v tištěné podobě, ale i v audiu. Ale o téhletý knížce tady dneska řeč samozřejmě nebyla, protože má samostatnou, už téměř rok starou epizodu, takže pokud vás to zajímá, já myslím, že si ji snadno dohledáte na Spotify nebo na YouTube. Pomalu, ale jistě jsme se dostali na konec. Já mám velkou radost, že jste doposlouchali až sem a doufám, že jsem vám přinesla nějakou knižní inspiraci. Chci vám strašně moc poděkovat za vaši podporu, za pozornost, kterou mi věnujete, i za zpětnou vazbu, kterou od vás dostávám. A já doufám, že se budeme potkávat i v příštím roce. Přeju vám šťastný a klidný nový rok a spoustu krásných knižních zážitků. Mějte se moc hezky. Ahoj.